Tak já vás zdravím lidi u svého dalšího videa. Tentokrát nebudeme mrznout v garáži, ale budeme dělat trošku jemnější práci. Konkrétně si budeme testovat Parkside pájecí stanici a Parkside plynovou pájku. Budeme si je v první části videa porovnávat s různými pájkami co do vzhledu nebo funkcionality. V druhé části videa s tím budeme pájet a v třetí části videa, která je, řekněme, pro bastlíře nezajímavá, ale pro amatéry velice zajímavá, tak si budeme ukazovat, jak správně pájet. To znamená, jaký cín zvolit, pájecí techniku, jaký tavidlo zvolit, jestli žíravý nebo nežíravý, a tak dále, a tak dále. Takže, let's get started. Začneme plynovou pájkou. Dostanete takovouhle krabičku, v ní dostanete plyn. Ten plyn je 100 ml 56 gramů, jen tak pro srovnání, běžný plyn do zapalovače 250 ml a 139 gramů. Ale je hezký, že jste ho od nich dostali. Například tyhle tý spíš profi pájce jsem žádný plyn nedostal. Dále. Krásný kousek papíru na zátop, hezky barevnej. Barvičky, tady je teda i obrázek. To hodíme někam do hajzlu. A tuto krásnou krabičku. Na první pohled ta krabička vypadá velice hezky. Co si budem, fakt je to hezký. Ale na druhý pohled tohleto je skoro igelit. Plastový panty. Plastové zámky z ohebného plastu, jednoho dne vám to zůstane v ruce. Ale je to na koukání hezký. Za ty peníze, co byste chtěli. Dostanete v sadě samotnou pájku s krytem, přesný hrot, špičatý, potom dlouhý hrot, kopito a takový poloviční kopito, dvakrát lomený, z obou stran lomený. Samotnou pájku samozřejmě. Tohleto, to je na horký vzduch. Tady máte houbičku na čištění hrotu. A tady cín, dokonce with flux core, to znamená s tavidlem. A to tavidlo, to vám řeknu, hrozně smrdí. Já se z něj vždycky skutečně zakuckám. To je k balení všechno, vy ho vlastně dostanete takhle. Když ho srovnám například s referenční portasolkou, kterou jsem koupil asi před 4 lety, řekněme, která teda samozřejmě stála o hodně víc, tak rozhodně má pevnější pouzdro, tedy i o hodně menší. Panty jsou provedeny naprosto stejně. Mám tu opět houbičku, stojánek. Strašně dlouho jsem s tím zápasil, než jsem přišel na to, jak se používá. Nějak takhle. Takový divný. To u Parksideu ten stojánek je vyřešený tak, že ho tam nemáte v balení, ale máte ho přímo součástí pájky. Tohle to pádlo je stojánek. Hrozně dobrá věc, líbí se mi to na ní. Tady ten cín, co jsem si tam zabalil já. Potom samozřejmě krytku. Hrot, horký nůž. Hrot kopito, přesný hrot, hrot na plamen a hrot na horký vzduch. Momentálně funguje jenom ten horký nůž a ten přesný hrot. Zbytek nefunguje, nevím z jakého důvodu. Je to taky důvod, proč jsem kupoval tuhletu pájku. Takže tohleto je představení plynové pájky. My se přesuneme k pájce v pájecí stanici. Pájecí stanici dostanete opět houbičku. Já zavřu. Sousedě tam něco rachtaj. Dostanete dva cíny. Opět bezolovnatý, tentokrát nepíšou o tavidlu. Dostanete hrot, který vypadá jak useklý kus šroubováku. Pájecí pero, přesný hrot. Šroubovací. Tohle ten držák, ten dostanete odendaný.
jenom si ho tam takhle nastrčíte. Tak, a my se přesuneme k praktickému testování. Z praktického testování budeme zkoušet, jak si pajka poradí se čtyřkou drátem a jak si poradí při prohřívání měděného plechu. Ten plech je opravdu tenký. Takže nejdřív si pajku nastartujeme. To se provádí tak, že si dáte plyn buď to na volnoběh, nebo tak do 1/3. Smáčknete. A je to. Podíváme se na komínek. Teplo z něj jde. Tak já malinko přidám plyn. Teď to je naplný knedlík. A vidíme, že komínek opravdu svítí. Řekl bych ale, že pájka má hodně malý výkon, tak si ji takhle vypnu a bohužel tady nevidím nijak hladinu plynu. Například u pájky Portaso vidím hladinu plynu. Tady je taková hladinka, nevím, jestli to je na videu vidět. Jo, tady je to průhledný. Je tam ještě polovina plynu, ta Portasolka má velkou nádrž. Tahle ten Parkside, tu nádrž bych řekl, že má docela malou, ona bude někde asi třeba pocať, ale bude ještě o hodně uší, ta pajka je hrozně lehká. Jo? Plní se to vlastně naprosto stejně jako zapalovač. Schválně teďka použiju originální plyn, ale ono to je jedno, stejně jde z pár těch. A takhle se plní. Bohužel při plnění té Parkside pajky jsem si všimnul, že hodně velká část toho plynu skončí prostě v háji. No. Tato studí, toto studí. Jo. Když vyzkouším schválně tadyhle normální nádobku, budem tam z toho tady ty. Jo, teďka schválně jen tak pro srovnání, jak se plní Portasol. Už bude plnej. Jo, naprosto krásně. Už svítí. A řekl bych, že svítí víc než předtím. Tak jsme si ji úspěšně naplnili plynem. Já tedy zkusím nejdřív okalafunovat tady ten čtyřku drát a pak si ho ocínujem. Tady mám kalafunu. Mám to nějak na prostředek. Pozor, když tou pájkou pájíte, s jakoukoliv plynovou, tak tohle to je hrozně horký vejfuk. A ten pozor. Ukážu. Vidíte? Prst tam dávat nebudu, abych to vyzkoušel, jo? Zas tak oddanej nejsem. Tyhle ty věci. Teďka si zkusím s tím opravdu jemným hrotem, který na to spíš není, zkusím prohřát. Dám tam trošku větší než teda minimální výkon, řekněme 1/3. Běžně u plynových pájek se na 1/3 pájí, jo? Protože ty pájky mají docela velkou spotřebu. Už se prohřívá. Už zajíždí. Tak. Už je na něm kalafúna. A se teda přidám výkon na polovinu, aby to šlo líp. Vezmu si tady olovnatý cín. SN60PB40. Standardní olovnák. A zkusíme si ten drát ocínovat. Je to 4 drát gumovej. Dokonce. Už mě to ukáplo na můj milovaný stoleček. Ten drát už začíná být docela horký i na té druhé straně. A jak vidíme, drát byl naprosto v pohodě pocínovaný. Teďka zkusím tady ten plech. Ten plech bude hůř, protože je zoxidovaný. Na tom plechu si potom ukážeme,
spájecí fluxy. Jak vidíme, cín se chytnul. Takže tady opět v pohodě. Já si pájku vypnu. To opravdu vždycky dělejte, jinak si spotřebujete strašnou hromadu plynu. A zkusíme zapojit pájku Portasol. Pro srovnání. Můžete namítat, že jsem použil moc tenký hrot, a je to kvůli tomu, že u toho Portasolu jediný hrot, který funguje, je právě ten tenký. Zkusím se ji nastartovat. Nastartuji ji teda mimo video, protože toho to bude docela hluza. Tak pajku Portasol jsem úspěšně nastartoval. Musel jsem ji nahřát tady tím. A zkusíme si s ní něco zapájet. Já ji tady nastavím na trošku vyšší výkon. A jdeme prohřát drát, aby prošel kalafůnou. Tahle pájka má jmenovitý výkon kolem 75 W. Proto je taky Portasol pro piezo 75. Drát je pocínovaný. Pálí pěkně. Takže obě dvě pájky zvládly pocínovat drát, tomu Praxidu to trvalo malinko díl, ale zase ten Portasol jsem startoval docela dlouho. Tak, nyní si ukážeme, jak se pájí s pájecí stanicí. Budeme ji porovnávat s touto mikropájkou. Nejdřív, na začátku bych řekl jednu informaci. Na e-shopu se pájecí stanice prodává za 300 korun a píše se u ní, že má teplotní regulaci. To není pravda. Teplotní regulace funguje tak, že máte nastavenou nějakou teplotu a pájka začne odebírat svůj nominální výkon, který potom klesá, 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 a ten výkon klesl na takovou hodnotu, odebíraný výkon ze sítě, aby ta pájka udržela svoji nastavenou teplotu. Tahle pájka má nastaveno tuším 320 stupňů. Odebírá nějakých tyka 100 W. 370 dokonce. Jsem s tím pájel něco hrozně velkýho. Dáme tam 340. Jak vidíme, odebíraný výkon neustále klesá. A teďka už se pájka dostala v podstatě na nastavenou hodnotu. Její odběr klesnul, pájka byla rychle rozehřátá, odebírala si nějaký, kolik tam tak asi mohlo skočit, 140 W, tam asi přibližně skočilo. Teďka se odebírá nějakých těch svých 25, řekněme. A pájka je normálně horká. Takhle funguje teplotní regulace. Pájecí stanice Parkside, ačkoliv se to tam proklamuje, tak teplotní regulace není. Není zde. Já jsem se tady ještě zapomněl houbičku. Tohle to, co oni proklamují jako teplotní regulaci, tak to je výkonová regulace. To není teplotní. Vy si můžete možná říct, jaký je mezi tím rozdíl. Já vám ten rozdíl hnedka popíšu. Zatímco u té první pájky jsem si nastavil těch 340, řekněme, a ona se na tu teplotu dostala do 10 vteřin. Tak tahle pájka, když si nastavíte nějakou teplotu, tak než se na ní dostane, tak je to hrozná doba. Navíc tyhle ty čísílka ani nejsou pravda. Abychom si ukázali, že to opravdu není teplotní, ale výkonová regulace, tak si tu pájku schválně můžeme pustit na minimální výkon. Na minimální výkon odebírá 0,5 W. Na prej 100 stupňů odebírá 11,9 W. Na 219, na 300 W, na 300 stupňů 30 W,
na 40 stupňů, na 400 stupňů 40 W a na plný knedlík nějakých 47 W. Tý pájce trvá strašně dlouho, než se rozehřeje, a to i při tomhle výkonu. My si to můžeme schválně ukázat. Jo. Ta pájka odebírá neustále nějakých těch 47 W. A skutek utek. Ten cín se taví nějak při 300 stupních přibližně. Nic. Furt nic. Furt odebíráme 46,6 W. Furt nic. A už se nám taví kalafuna v cínu. To je první dobrá známka. A ten hrot teda ještě se pokusím trošku podotáhnout. To je velká nevýhoda tady ty pájky, ten hrot se prostě povoluje. Tak ještě furt nic, už by to ale mohlo být konečně. Tak. Konečně. Při tady tam nastaveném výkonu si ten cín velice rychle přepálíte. Pozor na to. Jakmile se pájka prohřeje, tak si dejte na tu čtyřku. Pozor, čtyřka není 400 stupňů. Není to ani blízko, je to spíš nějakých 350 stupňů, jo. Takže to k tomu. My si zkusíme opět podcínovat čtyřku drát. Mám tady čtyřku drát. Mám tady kalafunu. Zkusíme si ho zajet do té kalafuny, pak si ho podcínujeme. Tak. No, to jsem přehnal. Tak. Máme ho okalafunovaný. Vemu si cín. A pocínujeme ho. Mám trošku problémy s prohříváním, jako každá mikropájka. Samozřejmě výkon jako od trafopájky tyhle ty pájky nečekejte. Au, už to docela pálí. A je ocínovaný. Takže řekl bych naprosto standardní doba. My si tohoto pájku srovnáme s mikropájkou, kterou jsem koupil na AliExpressu, která má teplotní regulaci, která opravdu reguluje teplotně. Si zde zapojím opět. Tohleto pájku používám na hlavní pájení. 140 W, 98, 82, 74, 70, 50, 63. Ona se na to za chvilku doběhne. Mám ten drát z druhé strany. Kolik odebírá? 15 W, výborně. Už na to došla. Počkáme, než se malinko prohřeje hrot. A jdeme kalafunovat. Řekl bych, že na ten tlustý drát je těch 340 málo, tak si dáme nějakých 355. Tak máme ho prokalafunovaný a teď si ho ocínujeme. A už to docela pálí a je ocínovaný. Tohle pájkou se dělá o mnoho líp. Abych zhodnotil plynovou pájku a pájecí stanici
co se mi na nich líbí a nelíbí. Začnu tím lepším, a to je plynová pájka. Plynová pájka vám přijde v opravdu hezkém obalu. Máte k ní hromadu hrotů, konkrétně 4 hroty, plus horký vzduch. Její cín je bezolovnatý a má ta vidlo, který strašně smrdí. Tahle ta pájka má výhodu v tom, že k ní dostanete tento nástroj na horký vzduch. My si ho ukážeme. Je nasazený. Vezmu si, mám tady nějaký smršťovací bužírky. Tak nejdřív klasickou černou. Výkon si dám na polovinu. A začnu smršťovat bužírku. Jak vidíme, bužírka se v tomto nástavci smršťuje velice rovnoměrně, což je velká výhoda. Tak třeba průhlednou bužírku. To je trochu náročnější, protože je silnostěná. A naprosto v pohodě. U žlutý bužírky si ukážeme, co by se stalo, kdybych s tím tak moc nehejbal. Tohle by se stalo. Takže tolik k bužírkám. Tohle to je rozhodně dobrá věc. Ty bužírky se s tím smršťují naprosto krásně. Takže jenom si dávejte pozor u těch horkých věcí. Nikdy je nestrkejte na ten plast. Vždycky je strkejte třeba do té mokré houbičky. Jak je slyšet. Je to docela horký. Tomu plastu byste tím asi uškodili, si myslím. Asi docela dost. Jestliže je pájka horká, tak ji ukládejte vždycky s krytkou. Ta krytka na ní pasuje velice dobře. Vy se o ní nespálíte díky tady té perforaci. A můžete ji pohodlně vložit do pouzdra. S touhle pájkou si mi dělá velice příjemně, jakožto elektrikáři, který opravdu pájí dost. A rozhodně tuhle pájku sebou budu tahat jako servisní pájku. Určitě tahle pájka bude mít své místo v mém autě, který tahám různě, když někdo potřebuje například na motorce něco udělat nebo na autě něco s elektrikou. Určitě sebou budu tahat tady tu pájku. A samozřejmě plyn a samozřejmě použitelný cín. O cínu si povíme v třetí části, kdy budu popisovat vlastně, co potřebujete přesně k pájení a techniku pájení. Takže za mne tuhle pájku opravdu doporučuji. Doporučuji ji i profesionálnějším bastlířům. Tahle pájka, tahle pájecí stanice, ta mě moc nenadchla. V podstatě tady ten kabel je sice gumovej, ale je to třížilová 0,75. Je dost tuhej, opravdu vám stahuje, to pero vám prostě stahuje dolů, jo, a případně kamkoliv do boku. Prostě vám ho stahuje zpátky, jo, to je jeho celkem dost blbá vlastnost. Druhá dost blbá vlastnost, tady máte tadyhle ten talířek, pravděpodobně asi kvůli poprskání nebo kvůli čemu, a může vám občas zabránit v úplným vložení té pájky nebo toho pera do tady toho pouzdra a pak si spálíte ten plast. Takhle ji musíte vkládat. Takhle ne. Takhle. Čapnu pero, šup a je tam. Tohoto perko, co k tomu dali, to je asi ta nejkvalitnější věc na té pájce. To se naprosto shoduje s o mnoho dražšíma firmama nebo výrobcema.
Houbička, ta se vždycky hodí, bohužel tady tu houbičku, to bude první věc, kterou ztratíte, protože pokud máte stanici, takhle s ní zaklepete a houbička už je pryč. S tímhle přesným hrotem se nedělá zrovna nejlíp. Ten hrot i celkem dost ubejvá. A to, že jsem s ním moc nezapálil. A co bych tady, a co bych tomu peru ještě vytknul, že se strašně dlouho prohřívá a mezi tím topným prvkem a tím hrotem je strašně dlouhá jakoby cesta velkého odporu, dá se říct. Vám, když se schladí hrot, tak strašně dlouho čekáte, než to teplo dojde od toho tělízka až zase k tomu hrotu. Jo? Ten hrot, to pájecí tělízko nebo to vyhřívací tělízko bude někde tady, ale prostě ten přenos tepla není kdo ví jak valnej. Hrot je na standardním závitu, neustále se povoluje, a dostanete ještě ten šroubovákový hrot. Tady ty bezolovnatý cíny, tam platí to samé jako u té plynové pájky. Ty prostě bezolovnatý prostě za moc nestojí. Co mě dost nakrklo, je to, že tahle regulace je výkonová a nikoli v teplotní. Přívodní kabel je dvoumetrovej. Na konci má normálně koncovku nebo vidlici i s PEčkem, takže do ouskýho nestrčíte, což ale není taková nevýhoda, ale co bych té pájce vytknul, je opravdu pájí se s ní hůř. Tahle ta pájka je ideální pro lidi, kteří budou mít někde schovanou ve skříni, jednou za měsíc se jim rozbije spínaný zdroj v monitoru, tak vytáhnou pájku, přepájejí si kondenzátor, zase ji uložejí zpátky do skříně. K tomu tahleta pájka je, stojí 300 a myslím si, že tohle je vlastně jediná věc, ke kterému se dá normálně použít. Samozřejmě nějakému začátečníkovi se ta pájka bude zdát dobrá, to určitě, pokud jste začátečník a pájí to opravdu jenom občas, tak tahle pájka vám stačit bude. Ale připravte se na to, že budete schánět nový hroty. Mají normálně závit, nechají se sehnat kdekoliv na Číně, i v Česku je seženete, si myslím. Takže tolik k téhletý pájce.